King's Bridge. Most králů. Moc králů. Králů. To by bylo the bridge of the many králů. Králový most, to by bylo many bridges of one. Mosty králů. Mosty králů. Tam se to musí pak učit a už je to jakoby pomáháme s tím vědět. Koho čeho. Ale jsou taky poslední adjektiva, kde jsou například dítě nebo no, jako dítě syn. Dítě v té, koho čeho. Nejde tam vytvořit adjektivu. Je to stejně jako s těmi krály. Třeba hračka dítěte, nebo hračky dětí. A dítě není. Ne, nevytvoříme z toho adjektivu. Люба. Já spokojně nepůjdu. Tadeja. Pozor. Usmělo.